prostě vítejte. Vítejte v třetí řadě našeho videoblogu. Myslela jste si, že končíme. Vítejte. Never. Never, never. Prostě tady jsme v novém music klubu Future. Koupili jsme si to tady a budeme tady budovat nový music klub. Klub. Future. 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 Už natáčíme reklamu, jasně. Prostě už vás omrzá nudné venkovní monotónní diskotéky. Typu. A nebudeme dělat reklamu cizí diskotéky, ne přece. Ne asi. No prostě future. Prostě. Třetí řada videoblogu. Teď jdem Jarče naproti, ještě vám ukážeme. Jo, cestu. Se. My se. Ukážeme. My ukážeme se. No, takže... Já a moje sestra Matil. Takže zatím. Na chvilku. Peace for all. Peace for all. Řekni nám něco do kamery, Lukášu. Andulo. Dlaňová. Vypadáš jako nafukovací pana. Ano, tady máte otvorná. 10 korun. Co ty nám řekneš? Nic. Že o těch lesbách nic nevíš? Ne. Nebyla jsem to já, ani to nebyl Lukáš, prostě jsme byli přičiněni chycení. Pavel Ostrý. Ne, to byl náš kápo. Kápo? Nesplet se s písmenko? S nimi šukáme? Ano. Přijede za náma do domu kultury, do Liberce. Za mnou. Za náma, protože lesbičíme. Budeme v jeho novém videoklipu. A budeme tam lesbičit. Jmenuje se to Zlatokopky. A budeme tam lesbičit, jenom aby jsme získali všechny jeho majetek. Na mý konto. Na naše konto. Založíme si i kapku naděje. Zdislav Kanadě. Kapku bez naděje. My budeme, vole, Zdislava City Hope. Hope. To je myšlenka, ne? Nebo něco takového? Ne, to je naděje, nebo něco takového. Prostě máme nové účesy, narostly nám od posledního dílu. Luzka se zase obarvila na blond, prostě koukala na starý videoblogy. Přičo jsem si trošku chemlový vlasy udělala, ale to nevím. Koukala se na starý videoblogy a prostě zjistila, prostě že jí blond prostě se mi zastesklo, pocupánka. Pocupánky má a sladkou uní reggae, to jsem tady já. Popkou. Tak jdem natáčet. Já nevím, já myslela, že natáčím už 14. To se natáčí. A to pošlete do MTV, jo. I got a feeling. Dnes je má dneska zeby. Movie. To byly Lukášovy chlupy z podpaží. Jarča říkala, že nás vyprstí a... Budou jenom ty její přídavné ruce. My tam budeme ležet a ono tam jenom její ruce. Ano, to je ona. Chce být cenzurovaná, proto má Lucky takové velké brejle. Lucky a mojí hnědku. Jsi hrozný prase, Lucky, nebo? A pak udělá. Uhabouch. A bude jak pan Paul Reich a bude zkoušet, která je lepší omáčka. Jste na špagetu, nebo ta na knedlíky, vol. Jestli tmavej guláša, nebo prostě kečupová omáčka. Nebo jahodíková. Ty máš taky cupánek, jsi splet. Prostě můj to večer. To mě tak vzrušuje. Jo, chtěl jsem se tam z toho vymazala, jak jsme natáčeli v tom seníku, vole. Mám to v počítači. Takže to musíš nějak... Vykrást. Ano, chci si stěžovat, jestli tohle to někdy dáme na stream, tak si chci stěžovat, že prostě mi tam nejde nahrát ten 50. díl, prostě má to 200 mega, prostě nejde mi to. Prostě v půlce se to sekne. A prostě nejde mi to. Prostě nevím, jestli si vymyslíte, že prostě nechce to tam dát, že prostě si myslíte, že je konec, tak prostě není konec. To je teprve začátek. Chci těším něco. Já to myslím vážně. To je druhá Alexis Kolbiová. Já jsem Pen. Náš kompars. Možná to tam nevidíte. Náš kompars. Jarča je šáša chrasty. Zasím.
hřiště, tady už jsme dlouho nebyli, už 2 roky skoro. Ne, asi, jenom jsme tady před pár lety pogovali, tam máme další kompars. To nás ještě natáčel. Jo. Ajťácký, jak jsi to říkal v tom blogu? Feťácký ajťák. Ajťácký. Nevím, tam je paní vezou kočárky. No, to je náš kompars. Tohle to jsou moje pravý vlasy. Klik. Klik, klik. A pak se ti tady objeví rač, vole. Oh, that's really nice.